Čau všichni a vítejte u dalšího videa. A jo, už je to za námi. Na další Eurovizi si budeme muset počkat celý rok. A to na tu, která se bude konat v Rakousku. A jo, Eurovizi 2020 fakt vyhrálo Rakousko. 178 Co k tomu vedlo, jak probíhaly poslední chvíle hlasování a jak na poslední chvíle Rakousko předběhnul Izrael, na to všechno se podíváme v dnešním videu, pod které můžete dát like anebo komentář, ten mi udá fakt radost. A my už jdeme na to. Eurovize se jako obvykle konala na 3 části. První semifinále, druhé semifinále a grand finále. A my se jedeme teďkom projít. V první semifinále vystupovaly tyhle země: Island, Polsko, Slovensko, Estonsko, Ukrajina, Švédsko, Portugalsko, Norsko, Belgie, Azerbajdžán, San Marino, Albánie, Nizozemsko, Chorvatsko a Kypr. Ne všechny země ale postoupily. Nepostoupily teda Azerbajdžán, Belgie, Chorvatsko, Kypr a Slovinsko. Ostatní země se mohly radovat z úspěchu z toho, že postoupily do grand finále. Obě semifinále teda doprovázely 2 moderátorky, Hazel Brugger a Sandra Struder. And here are your hosts, Hazel Brugger and Sandra Struder. My name is Hazel Brugger and this is Sandra Struder. Hazel Brugger je teda švédská komička. It's not Roger Federer. All right, Sandra! And most certainly not Roger Federer. Zatímco Sandra Struder se v roce 1991 dokonce sama zúčastnila Eurovize za Švýcarsko. Na což bylo poměrně hezky ukázáno i v letošním ročníku. U Sandry Struder je teda obdivuhodné, že po tolika letech celou Eurovizi moderuje. Eurovize byla tenhle rok dle mého názoru o něco jiná než v předchozích letech. Tenhle rok tam bylo víc vtipů a bylo to takový celý méně seriózní. Naopak v minulých letech se Eurovize snažila o seriózní dojem a o to, že všechno je profesionální. Upřímně, mě tenhle nový přístup ani tolik nevadí. Naopak jsem se někdy těšil na přestávky, abych viděl Hazel Brugger a Sandru Struder. Jako druhý nejlepší moment z prvního semifinále byl pro mě určitě ten, kdy začal zpívat písničku Made in Switzerland, ve kterém se objevila i Pietra Miede z předchozího ročníku, o který jste mohli slyšet v jednom z mých předchozích videí. For example? Sparks of fire and crazy lightning make the staging far more frightening. Why the hell is it raining here? Oh, is it John's tears? No, it's tears from Roger Federer. Made in Switzerland, we sing and dance in harmony. Let's raise our fondue force in unity. 'Cause Eurovision's as you see. All made in Switzerland. A co byl ten nejlepší moment? No bylo to tohle. Když se spojili se samotnou Celine Dion, o který jste mohli slyšet v mém předchozím videu o Eurovizi, Celine Dion několikrát zopakovala, že jí mrzí, že se nemůže samotné Eurovize účastnit. Ne jako soutěžící, ale třeba jako moderátor. Dá se říct, že na její oslavu byla zaspívána píseň Ne patres, passans moi od samotné Celine Dion. Zpívali ji účastníci předchozího ročníku, a to Maria Saty,
Jerry Hale, Yolanda a Sylvester Belt. Marina Satti from Greece. Jerry Hale, Ukraine. Yolanda from Portugal. And Sylvester Belt, Lithuania. Z prvního semifinále teda postoupila Ukrajina, Albánie, Nizozemsko, Švédsko, Estonsko, Island, Polsko, Norsko, Portugalsko a San Marino. A jo, teďko se můžeme vrhnout rovnou na druhé semifinále, kterého se účastnila Austrálie, Černá Hora, Irsko, Litva, Arménie, Rakousko, Řecko, Lotyšsko, Malta, Georgia, Dánsko, Česko, Lucembursko, Izrael, Srbsko a Finsko. Za Česko tam teda zpíval, jak už jsme si řekli v mém předchozím videu, Adonix, který se bohužel nedostal do grand finále. Česko skončilo tedy s 29 bodmi na 12. pozici, hned za Austrálií. Bohužel se do grand finále bralo jenom 10 účastníků a takto Česko nezvládlo o 2 pozice. Adonix měl teda vystoupení docela dobrý, až na to, že se trošku netrfil do beatu. Ale jako lidi to nemí nic na tom, že to je fakt skvělá písnička a měl by ji slyšet asi každej. You seem so holy, it almost fooled me. Truly, when you said you love me, it almost moved me. Kiss, kiss, goodbye. Kiss, kiss, goodbye. I'll keep your half apologies, drunk in apathy over and over again. Je docela crazy, ale že na světové scéně byla písnička Kiss Kiss Goodbye přijímána fakt dobře, a tak nechápu, že nepostoupil. A stejně tak to nechápe dalších několik tisíc lidí. V druhém semifinále se toho teda nedělo tolik jako v prvním. Jako jo, země zpívali a podle mě to druhé semifinále bylo na písničce o trochu silnější. Ne, že by v prvním byli špatný, ale já jsem to jak cítil. Myslím to tak, že v druhém semifinále bylo o dost méně takových těch menších pauz. Třeba jako v prvním semifinále byla píseň od Celine Dion. Mohli jsme tam teda vidět jedny fakt věrný fanoušky, který byli si na každý Eurovizi. I collect everything. She collect and I cherish. Kromě toho tam byla snad už jenom Hazel Brugger, která jako obvykle bavila fanoušky. And there is one rule: if you lose your bread in it, you have to get naked and run around the building. But no cheating. But that's not problem for me. Yes, that's why I... Jinak nebylo druhé semifinále ničím výjimečné. Postoupila teda Izrael, Litva, Finsko, Řecko, Rakousko, Lotyšsko, Lucembursko, Nizozemsko, Malta a Arménie. A tím se dostáváme k samotnému grand finále. Hele, asi jste si už řekli, proč to video vyšlo o víc jak měsíc později po Eurovizi. A je to asi takhle. To video, co jste viděli doteď, jsem nahrál a doeditoval asi 2 týdny od Eurovize. Ale potom na mě vlezla nemoc. A proto teďkom 21.6. dokončuju tohle video. A tak jen abyste byli v obraze. My ale můžeme jít rovnou na to grand finále. V grand finále, které se konalo 17. května, jsme mohli vidět 26 soutěžících, o kterých jsme si dříve řekli. Moderovali to teda moderátorky Hazel Brugger a Sandra Struder. Přičemž se k ním přidala ještě třetí, Michael Hunziker, která je populární italsko-švýcarská televizní osobnost a herečka. Sandra, the beloved former Eurovision contestant Michelle, the passionate entertainer, and me, Hazel, the one that refuses to wear high heels and was named after a nut. V grand finále se také objevil Nemo, tedy vítěz předchozího ročníku, který tam vystupoval 2krát. Byl první, kdy celý grand finále uváděl a po druhý tam představoval svoji novou písničku.
and I'm a woman in my dreams. Je jasný, že i tady byly nějaký vtipný přestávky. Jako po Ukrajině, kdy zpívala Sandra Struder svoji písničku z roku 1991, nebo po Německu, kdy jsme nahlédli do zákulisí a viděli jsme, jak se mění scény. Taky po Švédsku se kamery přesunuly do ulic do Besaleje, kde jsme mohli vidět moji oblíbenou Hazel Brugger, jak baví lidi. Taky jsme tam mohli vidět bývalé reprezentanty, jako je Bibi Lazáňa nebo Kráďa. Předvedli tam mashup svých hitů Rim Tim Tagedim a Ča Ča Ča. A jak probíhalo hlasování? Let's find out who wins the Eurovision Song Contest 2025! No nejprve se oznamovaly body od poroty jednotlivých zemí. 12 points from jury in Czechia. And they go to Germany, Israel. Israel, 12 points! Austria! Österreich, 12 Punkte! A potom bylo napínavé, když se k nim přidávalo divácké hlasování. To celými výsledkami strašně moc zamávalo. Nejprve to vypadalo, že vyhraje Izrael, no ale potom se stalo něco, co jsem ani já moc už nečekal. Israel, after your jury points and after your points from the audience, you are currently in the lead with 357 points. You will not get any more. Austria, you can still win. If the audience awarded you at least 100 points, the night is yours. Austria, from the audience, you have received 178 A to, že vyhrálo Rakousko, teda JJ z písní Wasted Love, který získalo neuvěřitelných 436 bodů. Zeptal jsem se odbornici, aby nám řekla, co je to Beauty Blenders. I look like a beauty blender. Co jsou to jako, kámo, co jsou to beauty blenders? No tak je tam Kyle, JJ, Siso a Miriana. Tak jsou jako zpěváci z Eurovize, kterých se tam prostě random seznámili. Teď spolu streamujou na Instagramu a všichni mají na ně fanpage a takové věci. Já nevím, co ti jako mám o nich říct do prdele. Prostě kámo, kdo neviděl Eurovizi a všechno okolo, tak neví a nejde to vysvětlit prostě. Co ti, já fakt nevím, ty vole. Jo, přesně tak, takže do Beauty Blenders patří JJ za Rakousko, Kyle Alessandro za Norsko, Cecil za Dánsko a Marian Conte z Malty. Nic víc asi potřeba říkat není, protože Natka to všechno řekla. Díky na ty.
Jo, a je to tady. A jestli netušíte, o čem mluvím, tak myslím konec videa. Takže pokud jste si ho užili, dejte mi odběr, like, komentář, anebo se můžete podívat na můj Instagram. Taky mám na kanále spoustu jiných videí, dokonce 2 přímo o Eurovizi, takže pokud nemáte co dělat, anebo se prostě nudíte, koukněte na ně, budu moc rád. A zatím, čau.